Algoritmus není váš kamarád. Je navržený tak, aby vás udržel co nejlíp u obsahu té konkrétní sociální sítě. A funguje na všechny. Na děti, na dospělé, na důchodce. Ale co se stane, když v tom vyrůstáte od malička, narodíte se s mobilem v ruce? A kdo za to nese odpovědnost? Platforma, rodiče nebo vy sami? Nejsem guru. Podcast o životě, vztazích a osobním rozvoji. Decká nevedia, čo to znamená ísť von v party bez telefónu. Oni sa stretávajú tak, že si hrajú hru, do toho spolu telefonujú a proste tam sa rozprávajú a oni vlastne nepotrebujú spolu fyzicky tráviť čas. Ten pohyb majú menší, ako sme mali kedysi a tým pádom aj tie deti vyzerajú inak. Dosť často proste tie deti už akoby, ale nehovorím, že je to teraz ako chyba toho, že proste nemajú pohyb, hej. Ja nie som lekár, ani detský, ani iný, ale príde mi z toho, čo som zisťovala a čítala ohľadom týchto tém, že tam asi pravdepodobne bude nejak inak prenastavená tá chémia v tom tele. Že či sa im proste veci nejako inak ukladajú, alebo proste celkovo sú väčšie tie deti, ale všímam si, že proste sú väčšie deti. Nevím, já jsem si toho nevšiml, co já mám kolem sebe ty 17 letý, tak vidím, že spíš si myslím, že to je tak jako hodně rozrůzněný, jo? Že jsou skupiny těch mladých, který řeší, že musí chodit spát, řeší výživu, chodí do posilky, hodně sportujou. A fakt je tady vidím, jo, kolem sebe. A hodně bych řekl, že to souvisí, jakože to jde z rodiny, jo? Že tady třeba, když vidím ten gimbal, tak tam nevidím, je možná jednoho, dvě takové, jakože jsou, řekněme, tlustí, ale jinak to jsou jako velmi šikovní mladí lidi, zajímaví se o sebe, o svět, o vztahy. A takže z tohoto pohledu já jsem jako docela optimistický, jo. Ale pak tady vidím, řekněme, učňovský jako zařízení a tam vidím to, co říkáš ty. Takže ono to možná se prohlubuje nějaké jako v té společnosti, takové jako nůžky se otvírají, kde na jednu stranu ty mladí prostě sledují i ty youtubery, který jim říkají, co mají dělat, aby jako byli zdraví a výkonní a tak. A pak jsou ti, kteří nevím, co sledujou, ale je na nich vidět, že prostě jsou živí na čipsech a na kole a na energetických nápojích. A zase jsme tam, že nemáme stret. To je pravda, no. Asi to tak je, no. Je veľmi... A toto mi príde, že... Ja vlastne neviem. Bolo to tak vždy, že bola tak extrémne rozpolarizovaná spoločnosť? Já si pamatuju, když si vzpomínám na svoje gimplácké roky, tak jsme tam byli dvě takové skupiny, jo? A to byli intelektuálové a sportovci. Já tenhle jsem fakt patřil do té intelektuální společnosti, takže jsme četli básně a chodili jsme na recitační soutěže a hráli divadlo. A pak tam byla ta skupina, který řešili ten sport a chodili na ty diskotéky a tak. Ale normálně jsme se ve třídě jako spolu bavili, jo. A teda bavili jsme se, protože jsme neměli ty mobilní telefony. Pak tam byl jeden kolega, který závodně vesloval a učitelé ho neměli rádi, protože on jak měl vlastně jako neměl volný čas, tak dost i nechodil do školy, že měl individuální plán, tak maminka mu třeba opisovala sešity, jo. A to bylo jako předmětem hrozného posměchu, jakože maminka vám tady opisuje sešity, ale když se na to podívám zpětně, tak vlastně tomu rozumím, že on opravdu neměl čas jako do té školy moc chodit. Ale asi ta společnost nebyla tak jako, a to obecně, a rozdělená. A jsem přesvědčený, že to je hodně právě těma sociálníma sítěma, který jsou vlastně založený na tom, že nás staví do nějaké konfrontace, protože ta konfrontace přitahuje ty lidi a
to je to, co vlastně majitelé těch sociálních sítí potřebují, že aby ty lidi se tam pohádali a tím pádem si tam čtou ty reklamy, o kterých jsi mluvila, které jsou mezi těma příspěvkama. Tak ano, no a já třeba si myslím, jako tak, jak jsem byl u toho, když začínal internet, do dneška si pamatuju, když jsem viděl první e-mail, který přišel od někud ze zahraničí, tak ten byl postavený na tom, že to je svobodný prostředí, protože to bylo akademický prostředí. Mm-hmm. A to bylo postavené na tom, že tam jsou za A inteligentní, vzdělaný lidi, kteří mají nějakou disciplínu a nějaké jako zásady chování. Ale dneska bych se fakt velmi přimlouval za to, aby minimálně aspoň na těch sociálních sítích jako fakt byli lidi na základě toho, že je tam prokázaná jasná totožnost. Oni by vypadali úplně jinak. Já jsem to tady zažil před chvilkou, kdy třeba na Slovensku se hodně jako řeší progresivní Slovensko a Fico a tyhle ty věci. A jak vlastně ti Ficovci napadají toho Šimečku, že kde si, co si. A pak tady měl Šimečka v restauraci, která se jmenuje Pasca, tak měl debatu a nikdo z nich tam nepřišel. Mm-hmm. Přitom pod tím statusem, kde byla ta událost, že Šimečka bude na vybaní v Pasci, tak bylo prostě spousta takových těch nenávistných, jako ať jde do hajzlu a progresivci a Šimečková matka, kde si, co si, a my ti to tam přijdem vytmavit. Ani jeden tam nepřišel. Byly tam nesouhlasný jako dotazy nebo připomínky, ale velmi korektně řečený a taky jako, jo, ta debata tam byla fakt jako velmi korektní, protože bylo tváří z tváře, jo, ty lidi tam byli jaksi offline, takže a jsem přesvědčený, že kdyby tam lidi fakt diskutovali sami za sebe s tím, že vlastně o tom člověku víš, co je zač, tak by ta polarizace té společnosti taková nebyla. No, toto nám práve dáva veľkú možnosť tej sociálne siete, že existujú trolie farmy. Počul si už o tom? No jasne. No. A toto ako... Vieš si predstaviť, že toto by vzniklo? To je úplne sci-fi. To je totálne sci-fi, že máme trolie farmy, kde ľudia sú platení za to, aby disovali ľudí v komentároch pod náhodným menom, že si kupujeme sledovateľov na sociálnych sieťach. Áno. Z Turkmenistánu. Áno. Proste. A tým, že si kupujeme tieto veci, si zvýšujeme vlastnú kredibilitu vlastne úplne falošne. Mě spíš překvapuje, že fakt jsou lidi, kteří tomu věří, jo? Ale to asi souvisí se vzděláním a prostě když nějaký politik má víc sledovatelů a komentátorů než největší hvězdy show businessu a nějaký politik z Česka nebo Slovenska a nikomu toho jako, nebo těm jejich fanouškům to nepřipadá divný. Mm-hmm. To mě fakt jako zaráží. Jo? A no, přináší to trošku pesimismus do toho, jakým způsobem se dívám na rozvoj společnosti. No. Áno. Aj mne, akože ja som na sociálnych sieťach, používam ich asi aj viac, ako by bolo prospešné, ale fascinuje ma, že toto tu nejakým spôsobom proste vzniklo, že to funguje. Osobne desí ma AI, čo všetko dokáže vzniknúť z AI a ako to vlastne ľudia dokážu využiť a zneužiť. A ešte viac ma desí, že s tým nemôžeme robiť absolútne nič. Že keď som sa stretla s jednou slečnou, ktorá pracuje na kyberbezpečnosti detí a zaoberajú sa práve sociálnymi sieťami, internetom a podobne. A bavila som sa s ňou o tom, že ako vlastne vyzerá taký test. Bežný test. A hovorila mi, že teda oni si nasimulujú, hej, nejakú, dajme tomu 12-ročnú Evičku, ktorá býva tam a tam, má toľko a toľko súrodencov, proste dajú si tam všetky tie veci, čo ju zaujíma a tak, a potom si nasimulujú k tej istej miestnosti, neviem, 16-ročnú Janku, dajú im rovnaké veci, každý ten Instagram vyzerá inak. A postupom času im začnú proste ponúkať tie sociálne siete horšie a horšie veci a testujú, čoho sa tu dieťa chytí a nechytí. Za tým celým je proste nejaký ten vývoj, ktorý ich automaticky podnecuje k tomu, aby scrollovali ďalej. Aby proste tam strávili viacej času, aby sa nechali viacej ovplyvniť a ty tomu nevieš absolútne nejak zabrániť,
pretože oni síce majú nejakú hranicu, hej, že musia byť viac sledovaní, ak majú, ja neviem, toľko a toľko miliónov užívateľov. Lenže teraz čo, akože ty dáš overenie totožnosti, povieme, že na Facebook a Instagram môžu ísť iba ľudia, ktorí majú občiansky a musíš sa preukázať občianskym preukazom. Tie deti, keď to tam nepustí, pôjdu inám na platformu, ktorá už nie je tak chránená. A majú tam ešte horšie veci. No, to je právě otázka, taky úplně jako nevím, co s tím a vidím v tom velký nebezpečí. Na druhou stranu já jsem optimista v tom, že jako lidi, jako civilizace jsme si vždycky nějak poradili s těma novýma výzvama, jo. A tak doufám, že se s tím naučíme nějak fungovat, nevím jak. A ano, máš pravdu, že i když se prostě kontroluje občanka, nebo měla by se kontrolovat občanka, když si člověk kupuje alkohol, tak stejně ty mladí se k tomu alkoholu dostanou. Takže ono to jako nikdy nebude úplně 100% tyhle ty bariéry v přístupu, ale nějaká kontrola by to měla být. A ono to vždycky takhle bylo, že když prostě začínal automobilismus, tak když bylo na celém Slovensku 5 aut, tak jako asi nebylo úplně potřeba řešit nějaké dopravní pravidla. A dneska už máme ty pravidla dost velký, dost svazující a stejně lidi porušují a stejně dochází k nehodám. Jo. Takže to asi takhle bude vždycky. No. Jak to bude s AI, to je fakt strašně zajímavý pozorovat. Jako žijeme v neuvěřitelné době. Představ si, že já jako když jsem byl 10letý, tak první televizi jsme měli, když jsem byl v 5. třídě. Do té doby jsme vůbec neměli televizi, jenom rozhlas. Telefon jsme měli od mých nějakých 10-12 let a to ještě tak, že jsme měli takzvanou dvojlinku. To znamená, že jednu linku jsme měli se sousedama, každý jsme měli svoje číslo sice, ale když mluvil soused, tak se nemohl mluvit já. No a dneska prostě já jako běžně s AI pracuju, jo, takže to je tak neuvěřitelný posun, že si říkám, panebože, jako za 20 let, kdy už jako fakt člověk jako tím, jak stárne, tak jako se hůř přizpůsobuje těm věcem a vnímám to já u sebe taky. Tak jestli se dožiju ještě 20 let a doufám, že jo, tak kde to všechno bude, jako to. A vlastně jsem na to ale hrozně zvědavý. On nejen, že má iPhone, on má i iPad a má i Mac, na kterým stříhá filmy. Tak to je lepší jak já. On měl Mac ještě dřív než já, jo. Ale on byl jako vždycky fotoamatér, takže my jsme doma měli prostě takovou střížnu na 8 mm fotky a takže on prostě plynule přišel na ty počítače. Takže to mám asi jako trošku v rodině, jo, že to není o tom věku, ale je to o tom, jak se člověk asi zajímá, no. Tak já tomhle ho třeba fakt obdivuju, že on opravdu drží trendy doteď. No. AI teda nepracuje, ale jinak všechno. To obdivujem aj ja, lebo ja som si nezvykla na Mac nikdy. A to je jenom tím, že školy vychovávají lidi na Windowsy, jo? Jinak jako kdyby měli děcka Mac a vůbec jako ty Appleovské technologie už od základní škol, tak nikdo na Windowsy nepřejde. No jasné. A zober si, že ja som v tom Windowse maturovala. No. Ja som maturovala z Excelu. Ja mám normálne, že regulérnu jednotku na maturite z Excelu. No, však to je v pořádku, já s Excelem taky pracuji. A prostě došla som pred Mac a ja, že nie. To je o zvyku. Ale když už jsme u toho, tak mě teda strašně vadí na vzdělání a vidím to i na těch středních školách, že prostě IT technologie se vyučují takovým tím strašně akademickým způsobem, místo toho, aby naučili ty děcka, jako jak ty technologie používat, tak aby jim to jako reálně v životě usnadňovalo ten život, aby se na tom naučili vytvářet nějaké věci, které budou potřebovat, aby se naučili rozumět třeba tomu, jak fungují sociální sítě, tak je učí programovat v Pythonu a to ještě takže teoreticky, jo, jakože na tabuli si to píšou. No to mně připadá, nebo vyjmenujte mě, jak ve Wordu nastavíte odrážky. To mě připadá úplně příšerný, jo. A protože jsem taky školil tyhle věci, tak to mě připadá úplně mimo.
Ale ono to není jenom o tom IT, jako podle mě to je hodně právě o tom, že to vzdělání je tak strašně odtržený od života a absolutně nereaguje na ten technologický vývoj, protože ti učitelé jako nemají moc podle mě ani chuť, ani schopnost vlastně na to reagovat. Tak to vidím jako velký problém do budoucna, jo? Že to vzdělání je prostě úplně mimo reálného života, který ty děti žijou. Když byl mé přítelkyně v prvním ročníku na Gimplu, což teď je ve druháku, tak já jsem se na první schůzce ptal, jakým způsobem ta škola teda ty děti jako připravuje na práci s AI. A ta třídně se tak podívala, jakože o čem to mluvím, což ještě bych pochopil, ale jedna z těch matek se zvedla a říká, žádný AI tady nebude. To jako vůbec nepřipadá v úvahu. A dneska ten kluk, jako, když se učí matematiku, tak si nechá od ChatGPT vygenerovat příklady, aby se je naučil počítat a nechá si od ní potom spočítat ten výsledek a postup řešení, jestli to má správně. A to jako dneska ty děti prostě běžně dělají a ty rodiče vůbec ani netuší, že to dělají. Že prostě AI je jako běžnou součástí života těch dětí. No ale když to netušíme a ta škola s tím nepracuje, tak jeho ani nemůžeme připravit na ty úskalí, který to má. Který možná třeba teď v tuhle chvíli možná ani nevíme. Jo. No jasně. Mně se líbila jedna věta, když jsem kdysi dávno ještě školil na školách, tak jsme měli takovou jako přípravu na to a ten velmi moudrý člověk říkal, dnešní škola připravuje děti na povolání, které dneska ještě vůbec neexistují. A bohužel bych řekl, že to nedělají ty školy, že se o tom jenom mluví. Tak to je jeden z těch problémů, které vidíme, na kterých si myslím, že bychom měli jako civilizace jako hodně pracovat. Určite. A celkovo na tom školstve podľa mňa je ešte práce jak na kostole. A to vidím ještě velký rozdíl mezi českým a slovenským. No jasne, Ježišmaria, jasne. Akože to je obrovský rozdiel. Mně připadá jako jeden z největších problémů Slovenska to, že 20% maturantů odchází studovat na vysoké školy do zahraničí a samozřejmě většina z nich se pak nevrátí. No. To považuji za genocidu slovenského národa a nikdo o tom jako moc nemluví a nikdo to vůbec neřeší. Je to dobrý trend pro Českou republiku, protože vlastně ten příliv té inteligence ze Slovenska do Čech je velmi silný a ti Slováci tam, ale bohužel teda pro Slováky vydělávají na české důchodce potom. Nejsem guru. Podcast o životě, vztazích a osobním rozvoji.